Večeře bývá často označována za nejproblematičtější jídlo dne. Mnoho žen má v hlavě zakořeněný mýtus, že co sní večer se automaticky uloží jako tuk. Tahle představa vznikla v době, kdy se hubnutí vnímalo čistě jako jednoduchý kalorický model. Snědla si víc, než si spálila? Přibereš. A protože se předpokládalo, že večer už se nehýbeš, neměla bys jíst skoro nic. Jenže naše tělo nefunguje jako jednoduchá kalkulačka. Je to komplexní systém řízený hormony, nervovým systémem a cirkadiánními rytmy. A právě ty ovlivňují, jak tělo s přijatou energií zachází. Nejen v průběhu dne, ale i noci. Pravda je, že večerní jídlo může být velmi prospěšné, pokud je správně složené. Naopak, vynechávání nebo omezování večeře vede často k přetížení organismu, zhoršenému spánku, narušení hormonální rovnováhy a následnému přejídání. Tělo večer potřebuje energii pro regeneraci, opravu tkání, stabilizaci krevního cukru během noci a kvalitní spánek. Pokud večeře chybí nebo je příliš lehká, tělo spouští stresovou reakci, zvyšuje se hladina kortizolu, může se probouzet v noci kvůli hypoglykémii a další den začíná zvýšenou chutí na sladké. Častou chybou bývá, že večeře se skládá jen ze zeleniny. Z nutričního hlediska je to nedostatečné. Zelenina má objem, ale velmi málo kalorií a prakticky žádné bílkoviny ani tuky. Pokud tělo nedostane dostatek základních makroživin, tedy bílkovin, tuku a komplexních sacharidů, nespustí se klíčové regenerační procesy, neobnoví se svalová hmota a tělo zůstává ve stavu energetického deficitu. A ten paradoxně vede k horším výsledkům, i když je celkový kalorický příjem nízký. Co tedy jíst večer, pokud chceš podpořit spalování tuku, hormonální rovnováhu a regeneraci? Základ by měly tvořit bílkoviny, ideálně s vysokou biologickou hodnotou, které tělo využije pro obnovu svalů a hormonální rovnováhu. Patří sem například vajíčka, ryby, libové maso, tofu, tempeh, fermentované mléčné výrobky, jako je tvaroh nebo řecký jogurt. Bílkoviny také přirozeně zvyšují pocit sytosti, stabilizují hladinu cukru v krvi a podporují noční termogenezi, tedy tvorbu tepla, která zvyšuje energetický výdej. Dále přidej kvalitní tuky, například olivový olej, avokádo, ořechy, semínka nebo malé množství másla. Tuky jsou nezbytné pro vstřebávání vitaminů A, D, E a K, tvorbu pohlavních hormonů a podporu funkce mozku a nervového systému. Pomáhají také zpomalit trávení a prodloužit sytost. A v neposlední řadě neboj se komplexních sacharidů, jako jsou brambory, batáty, rýže, kvinoa, pohanka, celozrnné pečivo nebo luštěniny. Mají své místo i večer. Sacharidy podporují tvorbu serotoninu, z něhož se tvoří melatonin, hormon důležitý pro kvalitní spánek. Večerní porce sacharidů může pomoci sklidnit nervový systém a usnadnit usínání. Tady jsou reálné příklady večeří, které splňují nutriční požadavky a podporují zdravé hubnutí. Například pečený losos s batáty a dušenou brokolicí. Losos je bohatý na kvalitní bílkoviny a omega-3 mastné kyseliny, které mají protizánětlivé účinky a podporují hormonální rovnováhu. Batáty dodají komplexní sacharidy, vlákninu a beta-karoten. Brokolice přidává objem, minerály a antioxidanty. Takže ideální kombinace pro výživu i regeneraci. Další je například tofu s rýží a zeleninou na olivovém oleji. Tofu je kvalitní rostlinný zdroj bílkovin a fytoestrogenu, což může být vhodné pro ženy po 30. Rýže ideálně basmati anebo jasminová. Ta dodává sacharidy pro večerní uklidnění nervového systému. Zelenina na olivovém oleji přidává vlákninu a zdravé tuky, které prodlužují sytost. Další máme míchaná vajíčka s plátkem kváskového chleba a zeleninou. Vajíčka jsou plnohodnotný protein a zdroj cholinu, důležitého pro mozkovou funkci. Kváskový chléb je lehčeji stravitelný než běžné pečivo a má nižší glykemický index. Zelenina, například rajčata, rukola, okurka, cokoliv, pomáhá s trávením a dodává objem bez zbytečných kalorií. Jako další možnost je tvaroh s lněnými semínky, trochou medu a borůvkami. Tvaroh je pomalu střebatelný protein, obsahuje kasein, ideální na noc. Lněná semínka obsahují omega-3 tuky a vlákninu pro stabilní trávení. Med ve velmi malém množství podpoří uklidnění a borůvky dodají antioxidanty a chuť. Nebo například čočkový salát s vejcem a avokádem. Luštěniny jsou bohaté na bílkoviny, vlákninu a železo. Vejce doplní další bílkoviny a zdravé tuky. Avokádo zvyšuje sytost, dodává draslík a vitamíny skupiny B.
klíčové pro nervový systém. A co třeba taková pečená zelenina s humusem a kvalitním sýrem? Kombinace vlákniny ze zeleniny, zdravých tuků z humusu, je to cizrna a tahiny, a bílkovin ze sýra, například balkánský nebo kozí, je velmi vyvážená. Sýr dodá i vápník, který je důležitý pro ženy po 30. A co když máš večer později hlad? Pokud si jedla přes den málo, tělo si o energii řekne. Hlad je signál, ne nepřítel. Pokud ho ignoruješ, tělo se dostává do stresu a stres je to, co blokuje spalování. Dát si menší porci plnohodnotného jídla i večer v 9 večer není problém. Dlouhodobé přejídání problém je. Ale to většinou nevzniká proto, že bys večer jedla, ale proto, že si celý den hladověla. Tělo potřebuje večer regenerovat, ne bojovat o přežití. Pokud mu večer dáš dostatek kvalitního paliva, bude spolupracovat. A právě tohle je jedna z myšlenek, na kterých stavím program Štíhlá za 28 dní. V něm se naučíš, jak si sestavit jídlo tak, aby ti chutnalo, zasytí tě a přitom podporovalo spalování tuků bez výčitek a bez extrémů. Nejde o zákazy ani o přesný jídelníček, který tě sváže. Naučím tě principy, díky kterým budeš jíst s důvěrou, jistotou a uvidíš výsledky. Pokud chceš zjistit víc, najdeš odkaz na program v popisku pod videem. A nezapomeň, i večerní jídlo může být klíč k tomu, aby tvoje tělo začalo hubnout s lehkostí.